Hodně z vás mi psalo, kdy bude další díl o mojí Supře. Dneska to teda nebude o mojí Supře, ale rád bych vám to alespoň nějak vynahradil. Čau, já jsem tady a tohle je Toyota Supra. A tohle, to je další Supra. A tohle, to je další Supra. Tak když tu máme dneska rovnou 3 Supry, tak si dáme takové malé technické okénko. Poslední dobou mi přijde, že se lidi dělí na 2 tábory. Jsou ti, kteří si myslí, že Supra je nejlepší auto na světě, nejrychlejší, a potom jsou ti, kteří si myslí, že Supra je jenom přehypovaný nesmysl. Já bych zůstal tak někde uprostřed. Supra je za mě na svoji dobu skvělý auto. Ty motory mají potenciál a výdrž a spolehlivost. A dneska si ukážeme, jaké jsou hlavní rozdíly vlastně v motorech 4. generace Supry. Máme motory, které se dělí na atmosféry a motory Twin Turbo. Jenomže také máme další dělení a to jsou vlastně motory s VVTčkem a bez něj. Takže máme vlastně 4 druhy motorů 2JZ. Jen tak mimochodem, mám pro vás i nějaká zajímavá fakta. Vidíte například tento červený nádech? Pamatujete si, jakou měla moje Supra původně barvu? Kdo také viděl první díl, možná si vzpomenete, že jsem mluvil o aktivním předním spoileru, které byl na mém autě, protože jsem měl Supru v plné výbavě. Ano, i tento díl původně pochází z mého vozu. Pokud je Toyota Supra vaším snem, opravdovým snem, vykašlete se na ostatní. Je úplně jedno, jestli si koupíte atmosféru a jestli si koupíte automat. Věřte mi, že i s volantem napravo se dá jezdit v Čechách úplně bez problému. Řešte spíš to, že budete mít základ, budete mít auto, pokud to seženete za rozumnou cenu. Pokud byste chtěli nějakou topku s VVTčkem, s GTEčkem nebo nedej bože levostranku, zaplatíte za to v dnešní době astronomické ceny. Takže pokud máte nějaký základ, budete mít Supru a můžete přemýšlet, co dál. Převodovka se dá vyměnit, motor se dá oturbit. A dneska si řekneme, jak na to. Takže tohle je ideální kandidát na turbo. Je to atmosférický motor GE bez VVTi, což je důležité. Motory GE s VVTčkem totiž měly slabý spodek a nedají se turbit. Musíte okovat vlastně celý spodek, vyměnit ojnice, písty a tak dále. Tento spodek motoru je vlastně shodný s motorem GTE, takže vlastně můžete tam dát až nějakých 550 koní. Problém je potom, že tyhle ty GEčka nemají ostřik pístu, což zase nemá chlazení a tak dále. Takže jakoby těch 550 bych tady považoval za takový strop. Jak to tedy oturbit? Problém je, že máte rozdělovač a nemáte snímač vačky. Takže na to, abyste to naladili, tak ideálně prostě vyměnit hlavu motoru, anebo tuhle hlavu motoru upravit. Upravit to lze tím, že vlastně do hlavy motoru uděláte díru a dáte tam adaptér. Do adaptéru potom snímač vačky, vyměníte vačky a můžete použít i vlastně tuhle hlavu. Lepší řešení je, pokud seženete náhodou hlavu motoru z GE s VVTi, která má vyřešené všechny neduhy. Bohužel tato generace, jak jsem říkal, má slabý spodek, takže ideální je vlastně ty 2 motory nakombinovat. Můžete také použít libovolnou hlavu z GTEčka. Bude to dražší varianta, ale i to se dá. No a nebo lze použít i hlava motoru z 1JZ. Je to jiný druh motoru, ale hlava tam sedí, vznikne hybrid, takzvaný 1,5 JZ, který se také používá. V tomto autě máme motor GTE, původně tedy Twin Turbo bez VVTi
Ale jak vidíte, majitel vlastně vyměnil sériové Twin Turbo za Single Turbo. Touto změnou vlastně nestratíte vůbec nic, naopak získáte při stejném tlaku větší výkon, lepší průběh. Byť si spoustu lidí myslí, že Twin Turbo má lepší průběh, není tomu tak. Přece jenom ty turba, která v těchto motorech byly, tak už mají 30 let a nová turba, Single Turba, mají lepší průběh. Takže opravdu jenom získáte při menším nebo stejném tlaku mnohem větší výkon. V této faceliftové verzi máme tady motor GTS VVTi. VVTi poznáte podle této malé bouličky vepředu. Jinak tehle motor je úplně v sériovém stavu, takže vidíte i původní airbox, žádný vlastně sportovní filtr ani nic takového a tady vlastně vidíte ten originální spletenec a originální dvě turba. Takže teďka si povíme ještě něco o převodovkách. V této atmosférické Supře máme 5kV manuální převodovku, což se může zdát jako fajn věc, ale pokud plánujete s autem něco dělat a plánujete na to dát nějaké turbo, tak tohle bude věc, která vás tady bude nejvíc omezovat. Tahle převodovka totiž nevydrží moc velké výkony a i na těch 500 koní to bude dost problém. Doporučuji tedy ohlédnout se po nějaké jiné převodovce, alternativy máte například z těch levnějších ZFO z BMWčka, manuální převodovka, anebo CD09 z 350-370Z. Dále do Supry dělali také další 5kV s označením R154, jenomže tyto převodovky poměrně zdražily a nejsou zas tak skvělé, jak si kdo myslí. Samozřejmě nejlepší máte Getrag V160, V161, to jsou 6kV manuální převodovky, které se dávaly do verze GTE. Problém této převodovky je její pořizovací cena. Tyto převodovky se prodávají i na bazaru až za 250 000, což znamená, že pro spoustu majitelů Supry vychází cenově lépe původní převodovku prodat a koupit si něco jiného. Tak si teď pojďme říct něco k automatickým převodovkám. Automatické převodovky v Toyotě Supře byly pouze 4 kvality. Měly různé typy, například tento facelift má jinou kulisu a umožňuje i řazení na volantu. Je třeba si uvědomit, že Supra je vůz typu GT, což znamená, že tyto auta byly na dlouhé trasy, měly být pohodlné a vlastně ta automatická převodovka zde dává perfektní smysl. Takže vůbec bych auta s automatem nehanil. Výhodou je, že vlastně tyhle 4 kvality zvládnou i mnohem větší výkon a kroutící moment, dokonce větší než ona zmíněná převodovka manuální z atmosféry. Takže vlastně vůbec tuto převodovku nevidím jako problém. Dokonce máme možnost vyměnit převodovku v automatu a zachovat automat. Lze použít novou převodovku ZF8, která je jedna z nejlepších aktuálně vyráběných automatických převodovek a auto s ní bude fungovat ještě mnohem líp než na jakémkoliv manuálu, který byste sehnali. Když se vrátím ještě na chvíli k manuálním převodovkám, pokud plánujete manuál, určitě bych doporučil jako nejlepší volbu převodovku Tremec. Tremecy seženete u dílera, funglnové, převodovky vydrží i 1000 koní a dají vám na to záruku. Tyto převodovky lze snadno přes adaptéry napárovat se Suprou a s motorem 2JZ a jsou to asi jako nejlepší manuály, jaké můžete v dnešní době sehnat. A jinak pokud se bavíme o výkonu, rád bych vám taky připomenul, že pokud plánujete velké výkony, jako například já 1000 koní, není to jenom o tom, že na auto dáte velké turbo a bude to fungovat. Počítejte s tím, že cena takových úprav zahrnuje spousty dílů a například jednou i dvakrát převyšuje cenu pořizovací, jakou zaplatíte za tento vůz. Pojďme si tedy ještě shrnout výkonnostní možnosti motorů 2JZ. Pokud máte tedy NAčko bez VVTčka, tam je ta hranice nějakých 550. Zvedat výkon na NAčku bez VVTčka opravdu nedoporučuji. Pokud máte motor GTE, ať už s VVTi nebo bez VVTi, tak záleží na jeho stavu. Pokud je ten motor ve skvělém stavu nebo ideálně nový, motory 2JZ se dají stále koupit nové v Toyotě a nestojí překvapivě tolik, tak tam potom se můžeme bavit o nějakých 700 koních. Na sériovém motoru sériová hlava, pouze s úpravami takzvanými bolt-ons, což znamená, že našroubujete vlastně na to velký single turbo, nějaké jiné sání, velký intercooler a tak dál. S těmito bolt-ons se můžeme bavit o nějakých 700 koních. Pokud chcete výkon vyšší, tak tam opravdu je třeba se zamyslet, kolik peněz na to mám k dispozici, protože tam potom to není jenom o tom turbu, o tom postavit motor a tak dál, tam potom se můžeme bavit nad 1000 koní. Samozřejmě jako úplně jiné pohonné ústrojí, diferenciál, poloosy, vlastně palový systém, tam potřebujete například 3 palivové pumpy a podobně, takže opravdu to není levná záležitost a čím více koní, tím větší to je problém a tím menší spolehlivost.
což znamená, nikdy vám žádný člověk jako nezaručí takovou kvalitu jako Toyota. Spoustu drifterů používá sériové motory GTE na výkon 700 koní, protože je to nejspolehlivější. Pokud motor odejde, prostě si koupí nový, úplně nový v Toyotě a jezdí dál. Samozřejmě nikdo není schopný sestavit motor tak jako Toyota. Takže tolik k výkonu a teď se jdeme ukázat nějakou jízdu a přichází ta akčnější část. Jdeme se projet. Dnešní epizodu máme u konce, doufám, že se vám super líbily. Každopádně dejte mi zase komentáře, dejte like, dejte odběr a uvidíme se zase u další epizody. Čau příště.